Dobré odpoledne, jmenuji se Tomáš Marek a mým úkolem je tady vám v následujících minutách představit ShareBrother. Jak jistě víte, tak share znamená sdílet. Zatímco v online prostředí v posledních několika letech sdílíme hodně a sdílíme rádi, tak v tom reálném světě na to poněkud zapomínáme. Může za to jeden jev, o kterém tady teď chvíli budu mluvit, a který se označuje slovem hyperspotřeba. Hyperspotřeba a ekonomika založená na hyperspotřebě je označení pro sílu, která nás nutí si kolem sebe a kolem svého majetku stavět ploty a na věci, které máme a vlastníme, si lepit samolepky se jménem a především uctívat samotný koncept vlastnictví. Co sám nevlastním, to jakoby neexistovalo a naopak, co vlastním, to je jenom moje. Díky tomu kupujeme další a další věci, hromadíme a jsme schopní a ochotní utrácet peníze, které často ani nemáme, za věci, které v mnoha případech použijeme pouze jednou. Takovým obligátním příkladem, který se používá, když se o hyperspotřebě mluví, je vrtačka. Průměrná vrtačka funguje za celou dobu své životnosti, za celou dobu své životnosti pouhých 12 minut. Po celou tu dobu svého života leží někde v krabici, někde ve skříni uložená, kde vytváří něco, čemu se říká nevyužitá kapacita. Jistě tušíte nebo cítíte, že ten koncept ekonomiky postavené na hyperspotřebě je z dlouhodobého hlediska neudržitelný. Když jsme se začali před nedávným s týmem zajímat o hyperspotřebu, tak jsme narazili na množství literatury, knih a článků, které se ekonomice založené na nadměrné spotřebě věnují především z hlediska její dlouhodobé neudržitelnosti. Mně v hlavě zůstala jedna citace, kterou tady můžete vidět, kde již autor říká, že si tu ekonomiku a tu hyperspotřebu, ten hyperkonzum, prostě nemůžeme dovolit. Pokud tomu je opravdu tak, vzniká to hodně důležitá otázka. Existuje nějaká cesta, jak si můžeme udržet ten životní standard, který máme, relativně vysoký, a na který jsme zvyklí, to si přiznáme, a zároveň opustit tu dlouhodobě neudržitelnou cestu ekonomiky založené na hyperspotřebě. Existuje. Tou cestou by se mohlo stát sdílení. Můžeme omezit koncept vlastnictví a doplnit ho jinými koncepty spotřeby. Spotřeby založené primárně na sdílení. Můžeme věci měnit, můžeme si věci půjčovat, můžeme věci společně nakupovat. Teď si říkáte, ale my už to přece děláme, teď já si půjčuju se svými známými knížky a věci a když něco potřebuju, tak si můžu někoho zeptat. To je pravda, my to děláme, ale děláme to pouze ve velmi omezené míře. Děláme to v rámci svých malých uzavřených komunit, děláme to v rámci svých rodin, v rámci svých přátel a tak dále. Ale aby to mohlo fungovat, aby jsme mohli opustit ten koncept té ekonomiky založené na hyperspotřebě, tak bychom to museli dělat v rámci mnohem větších společenství. Například v rámci města nebo v rámci profesní komunity. To, o čem tu teď mluvím, tomuto sdílení v nějakých větších společenstvích, tomu se říká sdílená spotřeba. Sdílená spotřeba není jenom o věcech. Stejně tak dobře, jako můžete sdílet onu vrtačku, o které jsem mluvil, můžete sdílet auto, ale můžete sdílet i svoje nápady, svoje dovednosti, schopnosti, svoje kompetence, můžete sdílet služby, alebo třeba prostor na gauči, který máte někomu k přespání. Sdílená spotřeba je jenom jeden z proudů takové velké socioekonomické změny, která právě teď zažehává nebo startuje. Změny směrem od ekonomiky založené na hyperspotřebě, na nadměrném konzumu, směrem k ekonomice založené primárně na sdílení. Proč tu o tom mluvím? Proč vám tu říkám o ekonomice sdílení a co to má společného s námi? Náš tým vytváří platformu, která
je na těchto konceptech, které jsem teď zmínil, založená. Platformou, která umožní studentům a vyučujícím KISKu a profesionálům sdruženým v sekci experimentálního knihovnictví sdílet mezi sebou věci, kompetence a nápady a využívat tak výhod, které ekonomika sdílení přináší. Všichni máme množství věcí, které nevyužíváme každý den, které tvoří onu nevyužitou kapacitu. Když jsem přemýšlel, co bych třeba já za sebe mohl sdílet, tak jsem si uvědomil, že mám v knihovně obligátního cejpka. Já se přiznám, že jsem ho neotevřel už dobré 2 roky. Doufám, že to je proto, že to mám všechno v hlavě, ale to je otázka. Věřím, že někdo z prvního ročníku, pro něhož je to teď super povinná literatura, by mohl toho mého cejpka ocenit. V knihovně ho nemají, je rozpůjčovaný, a proč by si ho měl kupovat, když ho můžeme sdílet? To je právě to, o co tady jde. Já bych se mohl pokoušet ho nabídnout na ISU nebo přes Facebook, ale to je všechno na velmi dlouhé lokte. S pomocí ShareReady můžu něco takového udělat během několika kliknutí. Na KISKu je množství techniky. Kamery, foťáky, plackovač, dataprojektory. Pokud se někdo z vedení rozhodne, že tyto věci, velkou část své životnosti, prostě jenom leží a tvoří nevyužitou. Ten nevyužitý potenciál, tu nevyužitou kapacitu a rozhodne se je přes ShareReady sdílet, budeme je moci používat kdokoliv a společně budeme moci přetvořit jejich nevyužitou kapacitu ve využitou. Stejně, jako máme věci, máme i kompetence, které používáme dostatečně často, tak, jak bychom si přáli, nebo jak by bylo záhodno. Každý z nás je něčem dobrý, každý něco umí. Představte si, že plánujete pořádat nějakou akci a na tu akci potřebujete letáček. Máte tu možnost, pokud jste to nikdy nedělali, sedět u počítače a pracovat s nějakým grafickým programem a strávíte u toho celý den a výsledek stejně nebude takový, jak byste chtěli. Nebo se můžete podívat na ShareReady, kdo v rámci knihovnické komunity má právě ty kompetence, které vy scháníte, potřebujete a je ochotný je s vámi sdílet. A naopak, i vy můžete sdílet vaše kompetence, vaše schopnosti, to, v čem jste vy dobrý, s ostatními členy té komunity. Ať už vás k tomu žene cokoliv, ať už je to touha nějakým způsobem si budovat reputaci, nebo se chcete si budovat pověst v rámci těch kompetencí, které nějakým způsobem vykazujete. Nebo pokud se pouze chcete v rámci těch kompetencí nějakým způsobem rozumně rozvíjet. Nemusíte sedět, pokud jste dobří v grafickém designu, nemusíte používat Photoshop tak, že budete dělat letáčky na imaginární akce, jak se přiznám, že jsem to dělal třeba na akci. Můžete najít někoho, kdo vaše kompetence využije smysluplně. Tak jako máme věci a kompetence, tak věřím, že všichni, co jsme tady, máme v hlavě spousty nápadů. Nápadů, které nezdílíme buď proto, že je nechceme my sami osobně realizovat, anebo se bojíme je realizovat naopak, jenom sami, za sebe. Ať už chcete založit čtenářský klub, nebo uspořádat knihovnický ples, nebo máte nápad na nějakou super úžasnou aplikaci, která změní celý svět, ale vlastně si nejste jistí, jestli je to opravdu tak dobrý nápad a scháníte konstruktivní zpětnou vazbu, a nebo parťáky, kteří se pro ten váš nápad natchnou, tak s tím vám bude moct ShareReady pomoct. Proč si nechávat nápady v hlavě, když se skrze ně můžete nějakým způsobem setkávat s dalšími a dalšími lidmi? To je ShareReady jakožto webová platforma. Aplikace tři různé možnosti sdílení jako aplikace 3 různých konceptů ekonomiky sdílení. Ať už budete sdílet... Ať už budete sdílet věci, kompetence nebo nápady, tak výsledkem bude vždycky vaše uspokojená potřeba, ušetření financí, ušetření času, ale především lépe propojená a sepjatější knihovnická komunita. Skrze ShareReady budete poznávat nové lidi z komunity a skrze ShareReady se budete do komunity jednodušeji zapojit. ShareReady ale není jenom ta platforma. ShareReady je i tým, jsme to my, tým lidí, kteří se pro ty koncepty sdílené ekonomiky nadchli, tým lidí, kteří se snaží popularizovat a kteří se pokouší vytvořit platformu tak, aby vyhovovala co nejvíce vám i nám, knihovníkům. Takže zároveň jsme tým lidí, kteří sami budou tu platformu používat. A ještě k tomu
mimo to, ale budeme o tu platformu pečovat, budeme pečovat o vás, starat se o vás a řešit s vámi vaše případné problémy. To je tedy Shebery jako platforma webová, nějaký tým a podpora, něco kolem ní, kolem toho jádra. V neposlední řadě je Shebery taky takový experiment. Je to experiment, jestli tyto koncepty můžou v naší komunitě fungovat. Protože když se nad tím zamyslíme, tak kdo jiný by měl být víc otevřený novým myšlenkám, novým cestám a novým postupům vývoje naší společnosti, než právě my, knihovnice. Kromě toho, tedy budeme svoje zkušenosti s budováním takové platformy sdílet skrze metodiku, tak aby kdokoliv, kdo se rozhodne podobný portál, podobnou platformu rozjet, mohl z našich zkušeností čerpat a na nich stavět. Může to být třeba knihovna, která se rozhodne podobný portál rozjet pro svoje čtenáře v rámci daného města, aby mohli ekonomiku sdílení využívat, nebo to může být třeba knihovna, která se rozhodne takovou platformu rozjet pro ostatní knihovny z jednoho regionu, aby společně mohli spolupracovat a sdílet nápady, kompetence svých zaměstnanců a především věci, protože všichni víme, že pro menší knihovny a často i pro ty větší není jednoduché pořídit třeba nějaký kus techniky, především z finančního hlediska. Pokud vás ekonomika sdílení a ty koncepty, které jsem tady zmínil, nějakým způsobem zaujal, abyste se o nich dozvědět víc, tak čtěte náš blog, sledujte nás na Facebooku a nebojte se s námi mluvit. Odchytněte si nás třeba už dneska na fakultě nebo třeba už dneska na party a mluvte s námi. Společně můžeme mluvit o tom, jestli sdílení může něco přinést vám, jestli je to ta správná cesta. V každém případě, ale běžte na náš web, protože tam na vás čeká pár otázek, pomocí kterých můžete zjistit, jestli Shebery může být užitečná přímo pro vás. Na jejich konci nám na sebe nechte mail a můžete ve vší počestnosti a můžete být jedni z prvních, kteří do té platformy získají přístup a kteří se s námi budou podílet na neveřejném beta testování Shebery. Já vám děkuji.